Milí bratři a milé sestry, zdravím vás opět i tohoto rána v pondělí 29. června. Můj Bůh poslal svého anděla a zavřel ústa lvům, takže mi neublížili. To jsou slova svědectví Daniela. Jsme pronásledováni, ale nejsme opuštěni. Jsme sráženi k zemi, ale nejsme poraženi. Tolik slova osobního svědectví apoštola Pavla z dopisu 2. do Korintu. Někdy vstupují do našeho života těžkosti, bolesti, něco nás trápí, něco nás prostě sráží. V době apoštola Pavla, v případě Daniele, to bylo pronásledování, nepřízeň okolí, nepřátelské vztahy. Problémy nám může působit naše okolí, naše vztahy. Někdy to máme komplikované třeba v rodině. Ale Pán Bůh nás chce pozbudit tohoto rána. Chce nám dodat naději, že i když prožíváme nějaké těžkosti, něco na nás dopadá, něco na nás přichází, tak to neznamená, že to nad námi zvítězilo. Protože ten, kdo je opravdu vítězem, je Pán Ježíš. A on má moc i v té těžkosti nám otevřít dveře dál. Danielovi pomohl i v té chvíli, kdy byl si hozen do jámy lvů, otevřít novou cestu. Prožíval těžkosti, Pán Bůh už připravoval cestu dál. Stejně tak i při pronásledování apoštola Pavla dalších. Pán Bůh, i když byli uvězněni, i když prožívali těžkosti, už připravoval cestu, která vedla dál. A tak v této jistotě, v této naději můžeme prožít i tento den navzdory všemu, co nás třeba tísní a sráží. Pane Bože náš, chválíme tě za velikou naději, kterou nám dáváš. Děkujeme za to, že ty jsi s námi, že ty vedeš naše životy a nikdo a nic nás nemůže vyrvat ze tvé ruky. A tak děkujeme za to, že i když prožíváme těžkosti, můžeme mít naději, že ty před námi otevíráš cestu dál. Této naděje se chceme pevně držet i tento den. Amen. Požehnaný čas.